Slavistická střelecká krize posadila na lavičku paradoxně nejlepšího střelce týmu Stanislava Vlčka, kterého trenér Jarolím vynechal v základní sestavě. Slavie se pokusila zlomit odpor soupeře hned na začátku. Hubáčkovu střelu po přiťuknutí Suchého nad branku mohli kladenčtí brát jako varovnou signální světlici. V 8. minutě to ale zaskřípalo na druhé straně. Brankář Vorel se nedohodl s dosoudilem. Simpson byl z nastalé situace ale stejně překvapený jako slavistické duo. V 10. minutě si Slavia vypracovala první gólovou šanci. Kalivoda obratně obešel Hamouze, ale Gaucho ukázal, že nic není nemožné. Pak se fotbal ze Strahova na 20 minut vytratil. Kladno předvádělo dobře organizovanou obranu a Slavia nemohla využívat rychlých slovenských křídel Šventa a Krajčíka. A když už Kalivoda chtěl ve 34. minutě nastartovat Krajčíka k pověstnému slavistickému kontru, míč byl příliš dlouhý. Povedené představení neprožil Brazilec Gaucho, tak to pustil ve vápně za svá záda Jandovu přihrávku. O minutu později se Slavia propracovala ke druhé gólové šanci. Po rohu Jarolíma hlavičkoval znovu smolař zápasu Gaucho, ale mířil jen do břevna. Na konci poločasu se připomnělo také Kladno. Kalinova tečovaná střela skončila také na břevně, ale veškeré vzrušení bylo v tu chvíli už zbytečné, protože rozhodčí předtím mával offside. Do druhého poločasu trenér Jarolím kompletně vyměnil útok Slavie. Kalivodu vystřídal Necit a trápícího se Gaucha Vlček. V 52. minutě se Lukáš Jarolím pokusil nabít slavistickým střelcům, ale míč odkopl Kilar. Kladno na Slavii uplatňovalo populární taktiku, zabezpečenou obranu s rychlými protiútoky, ze kterých byli modří stále nebezpeční, tak jako Radzeněvičius. Spolupráce dvou střídajících hráčů Slavie pak vedla k další šanci, ale Tomáš Necit zakončil nedůrazně. Obraně sešívaných dělal největší problémy Radzeněvičius. V největší šanci Kladna v zápase ale hlavičkoval po Kalinově centru vedle. První čtvrthodina druhé půle přinesla oboustraně otevřený fotbal. Na druhé straně se uvolnil rychlík Švento a rozhodl se pro střelu. Bohužel pro Slavii jen do míst, kde stál Pavlík. Slavistické čekání na gól málem ukončil kladenský Lukáš Kilar, když pořádně zavařil Pavlíkovi po centru Vlčka, ale kladenský brankář se stihl včas vrátit. Tlak Slavie ve druhé půli měl spíš symbolický charakter. Když už domácí dostali míč do vápna soupeře, postrádala akce vtip a moment překvapení. Tak jako v tomto případě u Šventa. V posledních 10 minutách si pak Slavia vytvořila poslední trio šancí. Vlček a Necit připravili střeleckou pozici pro Jandu, ten ale pálil vedle. Zlomit střelecké prokletí pak mohl i Dušan Švento. Ani on ale neuspěl. V nastaveném čase potom Pavlík vyboxoval i ránu Krajčíka. A to byla poslední zaznamenání hodná akce v utkání. Slavia nevstřelila gol už 395 minut. Tentokrát jen remizovala doma s Kladnem 0-0.